Dobré ránko, milí účastníci Slov naděje. Dnes otvíráme knihu Jeremiáš. Ona v úvodu má krásné heslo, že Hospodin bdí nad svým slovem. Jeremiáš slyší, že Hospodin bdí nad svým slovem a vidí mandloňový květ. A to je něco krásného, když Pán Bůh posílá své slovo, a u toho tvoří něco tak krásného, jako právě květ a mandloně. Naším slovem pro dnešní den je pak z 33. kapitoly. Toto praví Hospodin. Na tomto místě, o kterém říkáte, že je zcela zpustošené, bez lidí a bez zvěře, bude znovu slyšet hlas jásotu. A hlas radosti, hlas ženicha a hlas nevěsty, hlas těch, kteří říkají, zdejte chválu Hospodinu zástupů, protože Hospodin je dobrý, protože jeho milosrdenství je na věky, kteří přinášejí do Hospodinova domu oběť díku. Změním totiž úděl této země jako na počátku, praví Hospodin. To je slovo, nad kterým Hospodin bdí. To slovo nám Pán Bůh dal i pro nás dnes. A je to neskutečná jistota, kterou dává. Představme si právě tu situaci, kde člověk vidí jenom strach, manipulaci nebo zničení. A v té situaci Pán Bůh říká, tady, na tomto místě bude znovu slyšet hlas jásotu a radosti. Hlas ženicha a nevěsty, hlas těch, kteří říkají, vzdejte chválu Hospodinu zástupu, protože Hospodin je dobrý. To je prostě klíč, kterým můžeme otevřít brány do budoucnosti, kterými nás Pán Bůh vyvádí a otevírá možná takové pomyslné okno a pouští světlo do toho našeho možná bezradnosti, zničení, nevíme, jak u další generaci. Pojďme prosit o to Boží království, Boží obnovu. Hospodine, ty tvoříš království a my chceme prosit, přijď království tvé, obnovuj naší zemi, smiluj se nad námi, nad našimi vztahy, nad našimi přátelstvími. Tak jak jsi řekl, ty bdíš nad svým slovem. My chceme jít s tebou v každém roce. Předtím, než se začne nějaký vážnější vztah, ale i 50 let poté, tobě buď, Pane, čest a sláva i tyto dny. Amen.